přezdívali ho Dýka. Během války se proslavil svými útoky, které byly tak neočekávané a rychlé, jako je bodnutí Dýkou. Sovětský generál, který sehrál klíčovou roli. Na jednu stranu měl výjimečný talent a znalosti a na druhou stranu byl také odvážný a schopný rychle se rozhodovat. Při mnoha významných bitvách druhé světové války byl velmi mazaný. Byl to Polák. Generál Rokosovský v neděli v 18.15 na CS History.